Да, все с їдлом я то велice špatná dřívta, se bylo víc, teď už je jí málo. My nemáme ani kam chodit, protože nemáme žádné peníze. Jak je celý víc, že nemají kam odjet, že nemají žádný peníze Ukrajinci? Vysvětluji paní Lidě, že existují různé formy podpory, že miliony lidí se uchýlili do bezpečí, ale ona tomu moc nevěří. Říká, no já už jsem důchodkyně, mě už nikde nikdo nechce, já už nikam nepojedu, zůstanu tady. Vyšli v poli druhu, děvčatka, mordy nebyli druhu. Pokud se vám až tak chce bojovat, uzavírá paní Ludmila, běžte bojovat někam do pole, vždyť vy dobře víte, kde jsou vaše pozice, rozhodně nejsou tady na tom sídliště, tady nejsou žádní vojáci a stejně po nás střílejí. Chtějí nás prostě vystrašit, ale my už tak jsme dost vystrašeni. Jaký to má smysl? To jsou otázky, na které nejsou odpovědi. Stavně je ruky Martin Durazín, Radiožurnál. To steal away, to burn the break and I'll take
3 hodiny ve vaně, ne? Týden provoz na trase z Olomouce do Ostravy velké. No žádný příští týden, neděli asi. Se dlouhodobé omezení a brzdí se do asi 5-minutové kolony. A na silnici 37 na cestě z Jaroměře do Trutnova v Pomstu je hodiště. Pracují silničáři, jezdí se Kivadlově a kolona začíná za obcí Kuks s držením asi 20 minut. Osobním autem se to dá z Jaroměře obět přes Stanovice a Dvůr Králové. Další zelená kolona později za 15 minut. 553 553. Pomozte nám najít lepší cestu. Sponzorem programu je vydavatelství RF Hobby, vydavatel časopisu Epocha. Epocha, když chcete číst, nejenom listovat. Počasí. Vstáváte do teplého rána, už teď se teploty šplhají nad 20 stupňů. Nebe je v tuto chvíli převážně oblačné a od západu už přicházejí dešťové přehánky. A jak bude přes den, to nám řekne meteorolog Pavel Borovička. Během dnešního dne bude většinou oblačno až zataženo, přechodně místy je polojasno, a to hlavně na jihu území. Ojedinělé postupně místy očekávejte přehánky a nebo i bouřky. Později večer bude na severozápadě Čech ubývat oblačnosti a srážky budou vstávat. Teploty se budou nejčastěji držet mezi 26 a 30 stupni, na severu ale bude jen kolem 24, naopak na jihu Moravy vám může teploměr ukázat až tropických 33 stupňů Celsia. Pokud vyrážíte na hory, pak vás čekají podobné teplotní rozdíly, na severu v 1000 metrech naměříte jen kolem 15, na jihu až 23 stupňů Celsia. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o prázdninách. Pasové. Thank you.
20 minut Česko 2020 na život k nezaplacení. To je naše projekt, ve kterém se zabýváme tím, co se kolem něj zdí a cokoliv stojí, jak to můžeme ovlivnit. Stále vyšší náklady na energie nebo na potraviny drahé, mimo jiné také nemocnice. My se proto teď aktuálně snaží alespoň některé lidé snižovat. Jak se to daří konkrétně nemocnicím v Moravském a Královéhradeckém kraji, tak zjišťují naši reportéři. A konkrétně do Hradce Králové teď zdravíme Jakuba Vikla. Jakub, dobrý den. Hezké ráno. Ty náklady rostou Královéhradeckým krajským nemocnicím v desítkách procent, což celkově znamená desítky až stovky milionů korun navíc. Jak mi řekl ředitel zdravotnického holdingu zastřešující krajské nemocnice Tomáš Vlajčuk, moc oblast pacient nepocítil není. V oblasti energií to podle něj reálně znamená, že vedení nemocnic může apelovat na personál, aby například méně svítil. Náchodská nemocnice pak má ve dvou rekonstruovaných pavilonech k dispozici centrální řízení svícení, což by právě teď mělo jistou úsporu přinášet. Co se týče potravin, které také zdražují, tak právě Náchodská nemocnice teď například připravuje méně dražších jídel. Na zdravotnickém materiálu nebo lécích ale nemocnice prakticky nijak ušetřit nemůžou. Do budoucna, a to v řádu měsíců, by pak nemocnice chtěly na některé budovy instalovat solární panely. Díky příspěvku od kraje na pokrytí provozních nákladů by podle Tomáše Vlajčuka měly nemocnice zdražování zvládnout. Problém ale na konci roku letošního příštího roce očekává zvýšení mezd zaměstnanců. Nemocnice v Královéhradeckém kraji z povolení naše reportéry. Díky, naslyšenou. To není. Díky, naslyšenou. A jakým způsobem se snaží šetřit nemocnice na jihu Moravy? To nám teď v ranním radiožurnálu. Jak na podzim budou otevírat. Cen energií řeší i fakultní nemocnice u Svaté Anny v Brně. Náklady na ně v porovnání s loňským rokem vzrostly o 45%. Kvůli tomu tam uvažují například nad zateplením budov. Tuhle možnost zvažuje třeba i Vojenská nemocnice Brno. Kromě toho plánuje na střechy nainstalovat fotovoltaické panely. Podle jejího ředitele Martina Strčára je zatím zpracovaný předběžný projekt a v druhé půlce roku si požádají o dotaci. Veškerou výrobu energii by zařízení okamžitě spotřebovalo, v létě by jim to mohlo pomoct s klimatizací anebo se vzduchotechnikou. A vedení nemocnice doufá, že by tak panely mohly snížit spotřebu ze sítě až o třetinu. Pomoc podle ředitele nemocnice ale můžou i drobnosti, například pacienti budou zasínat na to. Může ušetřit situaci v nemocnici, kdyby stávali a způsobní úspory. Sleduje reportér Tomáš Kremr. Tomáši, děkujeme a naslyšenou. Ale ceny energie vypadají na každého z nás, právě proto i dnes poslanci budou projednávat další možnosti pomoci domácnostem kvůli cenám energií, které rostou. Vláda chce, aby sněmovna ve stavu legislativní nouze schválila úpravu energetického zákona, to by umožnila zavedení tzv. Energetického tarifu. Tu situaci budeme samozřejmě sledovat a podrobnosti se od nás budete dozvídat. Další informace o tom, co se děje, přineseme přes to uplynulé, to už bude za 5 minut, kdy na vás čekají další zprávy Radiožurnálu. Oh!